Od repu je kousek k básním a od básní je zase kousek k beletrii. Já vás vítám u dalšího čtení tě mění. Michal Řepka alias Mike Traffic miluje pulzující život. Už jako malého kluka ho fascinovala hudba a tak nikoho nepřekvapí, že je členem skupiny PSH, hudebním producentem i majitelem nahrávacího studia a spolumajitelem hudebního labelu. Vydává ale i vlastní časopis, zajímá se o historii, ve svém volném čase medituje nebo stojí u kormidla a brázdí sladké i slané vody. A k tomu všemu miluje knihy i dobré jídlo, sám je aktivním kuchařem i spolumajitelem česko-asijské restaurace, kde jsme ho právě dnes navštívili. Majku, jak velký jsi čtenář? No, je to tak, pravdu že jako, pravda je taková, že kolektuju knihy, kromě jiného. Toho času na čtení fakt mám málo, asi jako všichni, jako to není jako, to je taková fráze, ale vlastně ona je jako pravdivá, univerzální pro všechny. A je to tak, že potřebuji hodně sklidnit tu mysl, abych byl schopný číst knížky, jo. Prostě snažím, nebo takhle, hodně čtu noviny, denní média, ale knížku prostě beletrii nebo nějakou literaturu faktu, kterou mám hodně rád, tak prostě na to fakt moc času nemám, ale když už, tak prostě pak zase se kousnu a jedu, no. Takže. Mm-hmm. Máš k tomu nějaký rituál, třeba že před spaním si přečteš dvě stránky, pak usneš? Hele, to nemůžu, já před spaním, když začnu číst, tak prostě jak jenom fyzika funguje a mě prostě, jak čteš dolů, tak se mi samozřejmě zavírají oči s koncem stránky, takže prostě já přečtu takhle dvě stránky a spím, přesně, takže to nemá smysl. A nějaká dovolená třeba? Tam prostě, já se většinou dospím první 3-4 dny a pak prostě ležím a čtu a různě tak jako si levitu ve stínu prostě a to mám rád. No, to je po čem jsi v poslední době sáhnul? Jaká to byla knížka? Hele, aktuálně mám rozečtenou knížku od Jakuba Santo, který napsal knihu o svých misích, ať už z Blízkého východu nebo z různých konfliktů po Evropě. To je ti blízké nějak? Je mi ty témata Blízkého východu jsou mi hodně blízký. Ano. A obecně jako i tu jeho práci sleduju, protože ty zahraniční reportéři České televize konkrétně mi přijdou. Je to strašně jako kvalitně dělaná žurnalistika, takže to hrozně oceňuju. A která knížka ti nějak změnila život? Ale asi nějaký jako takový úseky, tak když jsem byl dítě, tak to pro mě byl Tolkien a Pán prstenů a Hobbit, to byly prostě knihy, které jsem prostě přečetl 17krát. Prostě. Vidíš, to bych do toho vůbec neřekla. No, já jsem hrál dračí doupě a byl jsem jako postižený tím docela dost. V období dospělosti opět jako se to týká, když jako zemí, nebo naší historie a blízkých nám národů, tak je to knížka Sarajevská princezna o vlastně konfliktu v bývalé Jugoslávii. A druhá hodně zásadní je Zatím dobrý, knížka, která vlastně popisuje příběh velice poutavě bratří Mašínů, což prostě jsou pro mě taky hrdinové, týhle země nedoceněný, vůbec osudy té rodiny, prostě tragédie, jako 99% občanů téhle země by se hodilo mašly prostě při 5% toho jejich utrpení, co si zažili, prostě a to jsou lidi, kteří prostě historicky tady za nás bojovali za tu zemi, za tu demokracii a za prostě nějaký hodnoty, které jsou dneska všem úplně šumák. Takže máš rád fakta? Mám rád hodně fakta. Prostě. Aha. A kdybys měl jednou větou říct, proč by lidi měli číst? No, tak... Co ti to dává třeba? Tak dává mi to rozhled, znám historii a kdo prostě vlastně kdo nezná historii, fakta historický, tak nemůže jako ovlivňovat budoucnost nějak, protože se neposouvá, že jo, nemůže se opřít o nějakou historickou zkušenost, protože prostě buď to ji ignoruje, neví, nebo o ní neví, anebo prostě si ji kroutí po svět. No. Takže jako kdyby prostě měla znít věta, proč mají lidi číst? Aby mohli ovlivňovat budoucnost.